Jestli se v tomhle videu zasmějeme, tak půjdeme do pekla. Proto když dáš like na tohle video, otevřeš brány nebeské. A při odběru tohoto kanálu se připojíš do naší sekty, která ti ukáže správnou cestu. I said GG 5 times GG. And I'm banned from Určitě playing this stupid game for 72 hours. Come on game. Jo. Get your priorities right. Já vám nemůžu říct, co tam bylo napsané, ale vám to asi došlo. Je to nahaj zlu vtf? Oh. To jsem, kámo, hodně dlouho neviděl tu bránku takhle v pisoáru. WTF? Kámo, nedělej to. Happy birthday, ah. Happy birthday. Birthday fart. Kámo, imagine, že tohle fakt někomu pošleš. Omylem. To je on. To je on. Oni ho našli! Oni ho našli, dámy a pánové. To je IRL týpek, podle kterého udělali basic skin do Fortniteu. Jo, kámo, tady ten track je mega dobrý. WTF? Hey guys, it's me, Flying Gorilla, from my new app on the App Store, Flying Gorilla. It's a new banner, so I hope you check it out, and I hope... Již to znám tady to video, nebo aspoň myslím. Jo, kámo. Jo, jo, dobrou chuť. Jak jako no bitches? Who smells like shit? Teda fish. Ale shit asi taky tam bude někde. Ha, jaký backlash dostala frajerka. Já že nemám bitches! A nepotřebuju bitches, kámo, mám Lego Millennium Falcon, na co potřebuju bitches. WTF? Kámo, jestli teď je tohle humor, kam se to, kámo, posune za 10 let? Bude šílený. Kámo, speed. Tomu se nejde nesmát, kámo. Hele, já se musím pořídit VR-ko na nějaký hororovky nebo na něco. A je v loopu, kámo, frér. Magické je smutý. To je hrozně magický, kámo. Tak si mu to rozjebe. Sleduj. Opa. WTF? WTF? Opravdu někdo na koncertě v davu strouhá sír? OK, hodně random. Ale je to pravděpodobně první člověk na světě. WTF? O, kámo. Mně se stalo, kámo, první den, když jsem měl nový auto. Že se mi tam rozsypala snídaně na místě spolujezdce. Všude byly vajíčka, párečky, klobásky. Podobně jako v DM s tvojí holky. WTF? OK, we're good. Týpek se glitchnul, kámo. Oh. Kam se hrabe Robert Pattinson, bráško, s novým Batmanem? Tohle je to, co chci opravdu vidět. What? OK. To jsem nečekal. Twitter. What the fuck? OK. Ne, asi, kámo, jeden lístek na Barbie film. Přeju si, aby pití byla větší zábava jako alkoholu, chápeš? Moje kapsa. Kde jsou klíče? Zmizeli. OK. Co to bylo? OK. Allah be all my team. Allah. Teo, kámo. Že to tam legit je? Jsem nikdy nezaregistroval, kámo. Ježiši. Ne asi, kámo.
Síla rodiny, brácho, borec v autě zachrání celou ponorku. Kdo viděl poslední rychlá zběsile, tak kam už to nemůže být bizárnější. A to ještě není konec série. Já čekající na mámu u pokladny. Že ještě něco šla odníst. Kamo, to si pamatuju, když jsem byl děcko. Jsem úplně nenáviděl, když máma odešla. Body count. Aha, OK. Bagetka. Jsou takový ty noční snacky. Aha, OK, dva panáky vodky, velice, ve stylu. Kam dlouho jsem nezapl GTAčko? Roleplay. Či jde žába? Ne, jde ryba. WTF? Udělalo se mi trošku blbě. Typický Discord moderátor. WTF? Jako musíte ocenit, že netancuje z Fortniteu, kámo, taneček. Nebo minimálně doufám, že to není z Fortniteu. Very nice. Furt lepší, než kdyby flosoval. Jo, počkej. To je světová populace, že lidi ansabujou do pr... I love how Gen Z calls themselves Zoomers, but they're all on their phone like they're zombies. Kámo, protože ten týbek prostě byl takhle, jakože... Koukejte, na moje chlupatý podpaží jsem naturální! WTF? Skvělá animace. Asi si ji najdu po tady tom videu. Ne asi, kámo. O víkendu se chceš vyspat a vole, slyšíš vysavač. Very nice. Cute. Ono snad nebylo žádný zkusené smart video, kde by nebyly zvířata. Je to někde v OCčku, kámo. Dlouho jsem se nestříhal v obchodním domě, někde u Kauflandu. Nebo u Alberta. No proč tyhle lidi existují, vole? Proč ho to nepořezalo, vole? Nenávidím. Teď mám na mysli lidi, co dělají vandalismus, kámo. Ne, že na mě budete zkoušet nějaký rasistický finty. Kámo, tyhle videa prostě Uber driverů. Já nechápu, jak lidi můžou být takový krvní, kámo. Borka si stěžuje na to, že je moc, že je auto moc malý, ano, ano, to bude tím, že je auto moc malý. Kámo. Cením jako toho Uber drivera, ale že tam nechytil rapla. Já bych to hodil, kámo, na střechu to auto i ze sebou. A už to začíná vyostřovat, kámo. No, ma'am, I'm not. All I have to do is report you to Uber and so be it. You will be kicked off of this app, okay? Just so we can see is... Kámo. When they get in, you... Yes! Jo, vole, týpek se dával grimasův narozeninový meal. Jsem já vždycky každý ráno potom, co mám večer KFCčko. Okej. Okay. WTF? Ne, že bych tohle nikdy v životě neudělal, ale... Chudá kočka. Něčí máma řekla ne, tam bude bez tak. O, Robuxy. You got that 2016 Lego Anakin hair. To jsem viděl, kámo. Ne asi, vole. Jako doteď nejlepší Lego hra je, kámo, Lego Star Wars Complete Saga, Change My Mind. Napište do komentářů čas, u čeho jste se zasmáli. A tyhle čepice a mnoho dalšího na porty.store.